Vyšší DPH na nápoje, i s tím počítá vládní úsporný balíček. Podle opozičních politiků ale úplně nelogicky zvyšuje daň jak u sladkých nezdravých limonád, tak například i u kojenecké vody. A důvod? Podle ministra financí Zbyňka Stanjury jde o to, aby byl systém nastaven jednoduše. Nákupní košíky a hlavně peněženky Čechů vládní změny pocítí. V jakém směru? V tom se vládní politici s těmi opozičními neshodnou. Potraviny. Potraviny se přesunou z 15% na 12%. Ministr financí Zbyněk Stanjura si nedokáže představit, že by obchodníci nezlevnili. Když si řekneme, že automaticky platí, že to někdo sebere, neprojeví se v ceně, tak u DPH, pokud přijmu takový argument, máme jinou cestu zvyšovat DPH. Jo? Já to odmítám. Musí tady být tlak spotřebitelů, musí tady být kontrolní mechanismus ze strany státu. Ty 3%, které jste snížili potraviny, tak ti si prostě nechají pan Prouza a ti obchodníci. Ty národní řetězce. Ty to snižovat nebudou. To ale obchodníci odmítají. Nikdo si neodváží nepromítnout ty 3%, to zlevnění plně do cen. Nápoje. Všechny nápoje nakonec spadnou do běžné 21% sazby, včetně třeba kojenecké vody. Je to prý výsledek tlaku na vyšší zdanění nápojů, které spíš připomínají cukerný roztok. Zaznívaly silné argumenty, nebo některé strany silně hájily, jak danit slazené nápoje. Nápoje řadí lidé přirozeně mezi potraviny základní. Prostě koupím si chleba, máslo, sýr a dám si tam vodu. Upřímně řečeno, ta voda tady vámi zmiňovaná, pitná nebo kojenecká. To je úplná marginálie v celém tom balíku. Pivo. Další rána pro gastronomii. Tak hodnotí zvýšení DPH u točeného piva ze současných 10 na 21% pivovary a restauratéři. Nebude to znamenat konec některých živností i hospod? To se samozřejmě nedá odhadnout, jestli to bude znamenat konec konkrétní restaurace nebo hospody. Nejsem ten, který by říkal, že nějaké opatření všechny zachrání anebo všechny zničí. Lidi budou pít doma na zahradě fleškový pivo, lahvový pivo a nebudou chodit do hospody. Takže tady v Praze možná hospody budou, ale na těch menších obcích prostě hospody nebudou. Naopak, vinaři se vyhnuli spotřební daní na tiché víno. Zbyněk Zikmund, CNN Prima News.